14-letá Barbora Koláriková z Bratislavy a o rok starší Eva Klímková z Prahy. To jsou vítězky 22. ročníku mezinárodního finále Schwarzkopf Elite Model Look. Mladým, krásným a ambiciózním dívkám se tak na československém finále soutěže splnil jejich vytoužený sen. Jsem velmi nadšená, překvapená a šťastná. Před začátím jsem určitě byla nervózna, ale keď jsem byla na mole, tak to všechno opadlo. Určitě to bude teď velký skok do budoucnosti a to, že půjdu na světovou ve finále, tak úplně jsem hrozně šťastná. Tento ročník byl jeden z nejsilnějších vůbec a do celého projektu, tak v Čechách, jako i na Slovensku, se do Schwarzkopf Elite Model Look přihlásilo vyše 8 000 děvčat, z čeho jsme vybrali 80 semifinalistek v Čechách a 120 na Slovensku. No a z těch jsme postavili těchto nádherných 16 finalistek. O tom, kdo pojede reprezentovat Slovenskou a Českou republiku na listopadové světové finále do čínského Shenzhenu, rozhodovala hvězdně obsazená porota. V jejich řadách zazářily známé top modelky, které dívkám pomáhaly učit se chodit na vysokých podpatcích a seznamovaly je se základy fotomodelingu. Co si myslíš, že porotu na tobě nejvíc zaujalo? No, tak já vůbec nevím, možná hodně lidí mi teda říkalo, že to, že jsem zvláštní, že mám zvláštní obličej a asi originální a hodně dlouhé nohy. Nevím, myslím, že to bylo velmi těžké vybrat spomedzi nás, lebo všetky jsme krásné, možno podle vlastného názoru, fakt nevím. Asi myslím, že keď sa ženy sami páčia sebe, tak potom vyžaruje z nich pozitívna energie a páčia sa aj okolí. Ani jedna z dievčat nebyl můj typ, přiznám se, ale myslím si, že kolikrát opravdu stačí být finalistka, teď bude záležet na těch dívčatech, jak se budou profilovat, jaký budou mít štěstí, jak na sobě budou pracovat a tak dále. Tohle to je jedna z takových profesí, kde se učíte prostě za běhu. Že těžko vám někdo může dát 10 pravidel, kterých se budete řešit a tak to bude. Že opravdu je to něco, co zjistí časem. Musí se připravit na veľa obetovania pre niečo, lebo keď chcete niečo robiť na 100% a chcete to robiť vrcholovo, tak musíte obetovať strašne veľa vecí a či je to v modelingu, alebo je to v úplne inom biznise, tak vždycky niečo za niečo je preca, ne? Už samotná výhra v mezinárodním finále Schwarzkopf Elite Model Look je nakročením ke slibné kariéře vyhledávaných top modelek. Tyto dívky budou předvádět luxusní róby v New Yorku, Paříži či Miláně a také fotit pro Vogue a Elle. Jeden slavnostní večer v Praze tak dokáže zatím ještě nezletilé školačky proměnit v krásky, na které čekají světová mola. Jak vůbec si na sobě pracovala? Co všechno si tomu musela obětovat? Já určitě hromadu času. Jsme museli hodně chodit na podpacích, ale jinak žádný diety jsem nemusela držet. Vůbec nedržím nějaké drastické diety, vyhýbám se možno vyprážanému a úplně nezdravému jedlu, ale můžem ještě, co chcem. Obidve finalistky čaká veľa fotení, príprava na světové finále, výuka chôdze, komunikácia, zvládnutie s klientami, komunikovať, herecké hodiny. Taká naozaj náročná príprava, lebo toto už dneska pre ne sa stane profesiou do budúcna a nás čakajú rok, dva príprav, aby oni sa mohli stať budúcimi úspešnými top modelkami. Soutěž Elite Model Look byla kolébkou pro modelky světového formátu jako Linda Evangelista nebo Cindy Crawford. A kdo ví, třeba jména Eva Klímková a Barbora Koláriková budou v blízké době zdobit titulní stránky prestižních módních časopisů a stanou se dvorními modelkami uznávaných návrhářů.